Pojďme si dnes připravit trošku netradiční palačinky. Na těsto budu potřebovat půl litru mléka, které přeleju do misky, 300 gramů hladké mouky, 3 celá vajíčka. Zamíchám do těsta. A nakonec přidám špetku soli. Těsto mám připravené a teď ho dám do lednice zhruba na půl hodinky odpočinout. Tohle je asi nejdůležitější věc, na kterou musíte u palačinek myslet, a to, že těsto si potřebuje alespoň tu půl hodinku odpočinout. Pokud chcete palačinky dělat třeba ke snídani, vůbec se nebojte těsto na palačinky připravit už večer předem. Ještě těsto trošku promíchám a začnu dělat palačinky. Na pánev dám trochu slunečnicového oleje. Ten nechám rozehřát a naleju těsto na pánev. První palačinka je hotová. Tak, palačinku otočíme. Další palačinka je hotová. Palačinky mám hotové, teď si dám na plech mističky a na každou mističku dám palačinku. Pomocí ubrousku palačinku trošičku na mističku přitlačím. A dám péct do trouby, kterou jsem si předehřála na 150 stupňů a peču zhruba asi 20 minut. Palačinky mám upečené. Teď je nechám na mističkách vychladnout a pak je naplním krémem. Palačinky vychladly a já si teď do nich připravím krém. Budu potřebovat zakysanou smetanu, cukr moučku a mascarpone. Přendám si do mističky. Pomocí metličky smíchám a vyšlehám hladký krém. Krém mám našlehaný a teď si do něj přidám na kousky nakrájené nektarinky. Promíchám, vyklopím si košíčky a pomocí lžíce do nich dám krém. A trochu nektarinek nasypu navrch. A košíčky z palačinek jsou hotové.